přátelé, přemýšlela se ta kýžená chvíle, my vám nejdřív zahrajeme písničku, ta je úplně nová. Je úplně nová, nebo takhle, ještě jinak. Já jsem ji tady hrál posledně, ale v úplně jiný aranži. Teď jsme jí prostě dali jiný kabátek a mně se prostě líbí víc a jmenuje se Klídek. Klídek, Klídek. Dneska, jo? 30 minut krásné muziky, na kterou jsem jako strašně hrdej, protože vlastně je to druhá deska, která vznikala během koronáče a člověk vždycky, když něco skládá, tak to má prostě propojený s tím, během čeho se to prostě dělo, během čeho se to jako... Ne. Takže tohle z toho bude mít jednou velkou cenu. A já ještě teda, než předám slovo Lence, protože my vlastně nemáme koho, někoho, kdo by nám to tady pokřtil, takže... Ale já jsem zvyklý křtít, jako běžně, jako faráš, takže já asi jako nic tomu nepopřeju, protože jsem vděčný, a teď to řeknu bez patosu, jako jsem vděčný Pánu Bohu za to, že to vzniklo, protože každá písnička je dar. A jsem, jako vlastně bych měl poděkovat,
měl bych poděkovat asi svůj ženě. To rozhodně. Protože ona je skvělá a já vlastně díky ní můžu tyhle ty vylomeniny dělat a jsem za to děsně šťastný, že jinak bych byl mnohem smutnější. A chci moc poděkovat Lence, protože Lenka se do toho tak jako vešla tak jako nějak sama. Lenko, řekni něco. Já taky samozřejmě děkuju za přizvání k téhle spolupráci. A dneska to je takový jako, Roman je ten zkušený, jak to bylo, křestýš? Že má křesty všeho druhu. Já jsem křestýš. Pro mě to je křest první jakéhokoliv druhu. Takže je to mimořádná událost. A pro mě je to současně takový jako splněný sen a celé teďka je doba taková zvláštní, já mám pocit někdy, když sedíte v autě, který se kutálí takhle přes střechu a nevíte, kde přistanete. A tohle jsou takový hrozně příjemný jako airbagy kolem, který to tlumí a dávají prostě teďka, pro mě jsou to záchytné body. Hrozně se vždycky na to těším, na ty písničky a na to, co vznikne. A vlastně to původně měla být jedna písnička, ono si to tak klíčí, jak teďka začíná jaro. A prostě přerůstá to do něčeho úplně, co jsme ani sami nečekali. A je to krásný. Děkuju. Já taky. A jak jsem říkala, že to bude křest mimořádný. Bude to křest mimořádný. Ve skutečnosti my jsme jako přemýšleli, že uděláme trapně to, že tady polijem nějakým vínem nebo tak. Ne, my máme bublinky. Ale moje žena prostě, ona to tak nemyslela vůbec, jo, ale... Přinesla bublinky. My to pokřtíme bublinkama, ale těma opravdickýma. Takže, počkej, kam to dáme? No, musíš to takhle dát tohle dopředu, ano, tak... aby si tady nepokřtil to foto. Přístroje. Kdo to má, přátelé, kdo to má? Křest bublinkama. A děkujeme vám, že jste přišli, protože bez vás by to prostě taky bylo poloviční. Tak my budeme pokračovat. Dáme další písničku. Tuhle tu skladbu jsem původně napsal ve své farářské frustraci. A to je můj text. A Lenka ho zpívá a zpívá ho správně. A celkově to bylo, já jsem ten text četla a říkám, tyjo, ten... No ona se zeptá, kdy jsi to napsal? Ano, protože mně přišlo, že je to zcela vypovídající o tom, co si myslím, že částečně teď prožíváme všichni. A Roman říkal, no tak dobrý, to asi to zaspívám já. A za týden jsme se sešli a říkám, no tak tohle teda, no to budeš zpívat. To já jsem ti to ještě neřekl. Tak cítím ráz. Cítím ráz, cuká tváří, mít tak víc, ale nemám co dát. Sama být, přesto s vámi, znát svůj cíl, který smysl mi dá. Cítím ráz, láká vábí, mít tak míň, než poslední z vás. Být jen tou, kterou mám být, znát svůj cíl a jít. Thank you.
tváří. Cítím ráz, láká vábí, být jen tou, kterou mám být, znát svůj cíl. Svůj cíl a jít.